Jedna taková v celku netradiční novinka, na kterou se trochu díl čekalo, a už je konečně venku a v produkci Rock Machine RIFF. Tohle je verze Riff 70, Riff 70, ocelový rám, 26 kola, vepředu Rockshock Pike DJ, takže deer jumpová verze. Je to takovej pumptrackovej skákací zábavný rošťák, kterýho si teď asi nejvíc užívá Teo Kováč. Řídítka se dají protáčet, hadice je tady obtočená okolo krku, hadice přední brzdy je skrz hlavu. Jezdím tady v Jahodnici a je to paráda. Dělal jsem si tady pár koleček zatím, zahřál jsem se, pořádně jsem rozpumpoval plíce, ruce a nohy, a to kolo teda jako minimálně na pumptracku to letí jako blázen, takže jo, zajímavý a budeme zkoušet dál.